Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filbusit vás u další videa z Herzfonu 4 z módu Route 56 za Izrael. No a v minulé epizodě jsme se teda úspěšně probojovali přes Jižní Ameriku až do Severní Ameriky. A teď se teda budeme snažit nějak ukončit tady tyhle ty blbce. Já jsem tady rozjel nějakou ofenzivu. A cílem teď bude to ukončit co nejdřív, takže jdeme na to. To tady nebudu moc zdržovat, tady uděláme taky nějakou operaci, třeba tady tak, no tak to nic moc, tak takhle, no to taky nic moc, tak fungujte. Hej, oni vždycky se srazí do jedné, tak to bude ideální, jak vidím. Tady to pomaličku budeme teda likvidovat. To pro nás bude nejlepší teď. Čím díl ta válka trvá, tím pro nás hůř, teď už tady v té fázi. Tady to zkusíme takhle zim vzít. Detroit a Cleveland. To by taky bylo fajn. Tady tak, ať se srazijou. U nějakého toho místa. Jak to vypadá tady? Tady se nám teď daří krásně, takže to zase urychlíme. A teď tady tak. A budeme doufat, že už to nějak půjde. Ale, tak to bylo rychlejší, než jsem čekal upřímně. A to teda znamená jednoduchou věc, za prvé. Nemůžu ho už zvětšit? Nemůžu. Tak, takhle. Tady to zrušíme, to nepotřebujeme. Tak, a teď hned. Protože se budeme muset vylodit na Kubě. Začneme kolem Kuby budovat rozsáhlá letiště. To pro nás bude hodně důležitý, tady ty letiště. Protože teď se všechno bude soustředit právě na Kubu. No, tady to budeme se tady udělat jinak. To už je teď jasné. Ježiš, tady to funguje tak debilně, to fakt vymyslel nějaký kokot. Tady tak. I když tady jak se na to dívám. Tak tady ty vemu. A zkusím to co nejrychleji propojit. No a ten zbytek. Ten dám rozkaz tady tak. Oni tady mají nějaký úkol nebo co? Jo tak. No, už jsem to udělal špatně, jen tak dál, ty vole. A tady teda ještě nadšetneme nějakou tu ofenzivu. Naštěstí to nemusím moc řešit. Počká, tady jsme měli hned zahájit úder. Tak prý ne. Co se dá dělat? No, rychle jim tady seberte letiště. Oni vlastně Sověti se taky asi posnažijou. To nebudu za stolik řešit. No, tady budou dělat chvilku bordel a pak je Sovětský svaz vypne. Nebo Číňani, to už je jedno. Tvoji Číňani taky vůbec nejsou pomalí. No a teď už postupujeme. To je jich konec. Ale tady to bude asi delší cesta. Dívej Sověti, proč? Dobrý. No šu, Vancouver jim vemte. Ať se to nezdržuje. Tady zatím krásně budeme stavět ty letiště, všude. Já si myslím, že ti Sověti je tady budou mlátit po těch palicích úplně šíleně. Počká, zrovna teď tady vidím, že ještě vyhráváme. Tak jim tady znemožníme mít jakýkoliv lodě, letadla a další debilnosti. Mě tak napadlo. Když na dalice ji roztřískám, tak to bude bezbraný.
celá ta, i ta oblast. Aby prostě, aby jsme tady měli leteckou převahu, to bude nejdůležitější. Ideálně i námořní, a těch atomovek mám jak nasraných, takže mě je to úplně jedno. Takže z toho prostě udělám pustinu. To je celý jako jedno území, jo. Aha, aha, aha. A klidně i tady, fakt mi to je jedno, jako. Prostě odpálit do takové míry, aby nemohli nic. Tak šup. Tak dobrý, to by mělo stačit teoreticky. Budeme se na to dívat tady z té dálky, to chci vidět. To je nádhera. Tak, mám pocit, že tam nic nezbylo. Tady nic nebouchlo se mi zdá, jak je to možné. Ano, bouchlo, já nevím. Jo, asi bouchlo. Tak teď už bouchlo dvakrát. Ale tady nám to moc nefrčá. Co nám chybí na dobití, to nechápu. Halifax možná. No ale já bych každopádně bych mohl udělat jinou věc. Tady je vzít a všechny je mrdnout do Havany. Dále. Najít letadla, které by byly schopny jim tady zničit všechno. Ty vole, ti Sověti jsou úplně magoři, fakt. Dobrý. Tady tak. Tohle by bylo krásné, kdyby se nám tady povedlo. Oni tam mají plus minus dolety, takže to nebude problém. Letiště tady nemají, takže nás nikdo nebude nějak obtěžovat. Takže jako úplně úžasný. No a už je drtíme. Teď sehnat nějaký lodě. Tady jsme taky něco sestřelili. Naše většina našich lodí je zde. Šlu sem všechno, tak nějak. Tak nějak postupně. Tyhle to kde všude byly tady ty ponorky. Tak to jsou hodně velcí světoběžníci. To je mám další ještě. To bude potřeba, tak tam vyšlo ještě již tak tady ty lodě. Ještě mám teda tady nějaký menší počet ponorek. A mě teď bude spíš zajímat tady tyhle cti. To je tam potřebuji rychle přečíslit teď. Ty nálety tady budou docela solidní, plus se mi zdá, že oni těch lodí moc nemají. Tak uvidíme. No a ty nálety tady budou. Se vůbec nebojím. Tady se budou bát přiblížit. Jen ta Kanada ještě furt nekapitulovala. A to jako je dáváme pěkně, tyve. Tady jsme se vypravili už hodně daleko. Široko i vysoko. Takzvaně. No, tak tady dostávají šíleně. Výborně, Kanada je pryč. Teď je rychle a jednoduše. A to by mohlo stačit.
Kteří tam to oxidujou? Jo, tady ti tam ani ještě nedošli, ty vole. Co se dá dělat? Počkej, je tady vůbec někdo? Prdele, tady nikdo nestojí ani. Oni zase neví, co je vlak. Je to úplně jasný. Část jich jede vlakem, zázrak. Jo, a druhá se to by teď asi vypravila, nebo co? Jako oni nemají moc šanci na to, no ty vole, ale tady to bude trošku složitější, evidentně. 112 až 199 lodí. Tak to ne, vole. Teď jak kdyby tady, ale budu hledat ty naše lodě. To já to tady rychle rozposílám. Se vůbec nemusí obát. Tady je vidím tu hlavní flotu. Už to je rozbitý. A proč to nemůžu, to nechápu. No to je jedno, necháme to tak. Aha, jim se tam vůbec nechce, tak já domů a prostě sem šoupnu. Co s váma, když se vám nechce. Pojedete všichni. I kdybyste nechtěli. Tak, ale když už tady probíhá taková kampaň námořní. To mi tady zajebali všechny ty letiště. Ti jsou děti, to jsou hrozný dementi. Já to vemu i tady třeba. A prostě obecně to tady obsadíme. To moře. Nevěřím, že to obsadí všechno, ty vole, ty letiště. Tomu fakt nevěřím. To tady jsme potopili velkou americkou loď, dobré. No a je masakr úplně ve velkým. Se dlouho chytat nebudou asi, abych tady ještě mohl vybudovat radary. Počkej, radar chci. Nějaký velký. Takže tady vybudujeme i radary, ještě se musí dodělat spoustu těch letišť. To bude v pohodě, si myslím úplně. Vůbec se toho nebojím. Časem padnou. Zase předspaný, klasika. Ty ve, proč to tak zajebávají? A já potom nemůžu efektivně ničit. Sověti, vy jste dementi. Potom mi tady tak utíkají. Plus mám pocit, že už se poučili. Což už se mi vůbec nelíbí. Tak bych to mohl nechat trošku rozlíst. Takhle asi. Ale prý už tam taky zničíme nějak. Kdyby to šlo. Jasně, zověti. Drefte si. No ale já bych tam možná dal patrol. To bude nejlepší pro mě. Budeme tam patrolovat a oni se dostanou sem tam do nějakých bitev. Aha, super. Tady jsme jim napadli přístav, no ti dostanou. Jen bohužel je tu nedostatek těch letišť. To je jako zásadní problém, ty letiště. To je všechno přeplněný. To je přepráskaný jako svině. Jsou fakt hnupové. A to se mi tady vybudovalo v hodně rychlém sledu, fakt hodně těch letišť. To mě zajímalo, co by ještě chtěli. Je hrozný. Ale už zase útočíme, takže je to dobrý. Tady jsme potopili nějakou kapitánskou, no a to půjde už. Tak, výborně, ty totiž půjdeš. Teď ty půjdeš patrolovat. Proč nemůžu sem? Já to nechápu.
Aha, on tam totiž už fajtí. No, ale bude patrolovat čistě tady. Potřeba, aby se dostávali víc do bitev. Protože jako... Já tady mám ty lodě, ti nemají, ještě se nechytají. Teď tady bude rychle sled potápění asi. Ukáž, kolik jich mají, no už jsme to snížili, dobrý. Co tady, no tak tady už jsou dlouhodobě sníženy ty jejich počty. Ještě budeme patrolovat s těma ponorkama, aby se neřeklo. A to časem musí vyjít, nevěřím, že to nevinde. Co to je jako? To je jako kanadská revoluce, jo? No tak to jsem to nežral. Ty vole, no to jsem fakt nežral. Takže kanadská revoluce, no to mě poser. To je fascinující. To je výborně, tady teď jedem, hej já teď, ty útoky, tady pokračuju úplně šíleně. Ti na tom budou extrémně špatně brzo. Podíváme se, jak to tady vypadá. Furt jsou dost přešervaný ty letiště. Tyva, to jsou vymaxovaný všude, ještě tady je vymaxuju. Hrozný, co by ještě chtěli? Počká, tady v té Venezuele je ta, ta nic. Mhm. No to ještě ti tady furt toto palujou, to je hrozný. Tady teď dostává kubánské loďstvo, dostává na držku. No ti už se z toho nezmátořijou Kubánci. No vůbec, ty nemají šanci, už tady to nové. Tady zrušíme, tady další Kubánci dostali. Nizozemci, tady další útok na přístav, Kubánci dostávají dál, tady Nicaragua nebo co to bylo, tady nový útok, no konec. Nechytají se vůbec. Otázkou času, kdy jim pohantím dost těch lodí. Už jsme jim to snížili o více jak stovku, se mi zdá. No a tady se vůbec nechytají. Jen nechápu, jak se zbavit tady toho zbytku teda jako. Fakt nechápu, možná ještě napadnou tady ty přístavy. A tady ten přístav. No prostě tady ty oblasti. Nemají třeba z Venezuelcama domluveno, že můžou na jejich území. No nejspíš jo, těžko říct. A já si myslím, že bude stačit chvilku počkat a no, ono to padne. No to je jenom otázka času. Budeme to nadále sledovat. Jen tady to mě štve, tady těch 11 až 25, ten nejsme schopni nějak zlikvidovat. A tady nechápu, jak to, že ještě vítězí, jo. A jak vidím, tak možná je všechno. Mám ještě nějaký lodě. Mám. Tak je vyšleme sem. Aby se neřeklo. Tak, ale už to je méně četný, teda nějaký ty dobrý útoky. No, tak tady už se třeba nechytáme. To už jsou konvoje. Tady jsme tady teď nějaký chytáme. Ale jo, ještě jdou jsem tam. Tady ale probíhá docela souboj, bez našich lodí. Takže tady jsou Nizozemci ve velkým. Otázka je, kde kotvej. Že na ně pořádně nemůžu. Ale vůbec se mi to nelíbí, že na ně nemůžu, já vám dám, vole. To právě, že fakt nemůžu. Potřeba najít nějaký přístav tady v té oblasti, a přístav, nějaké letiště. Že to bude chvilku trvat, než se mi taky podaří najít. Teď dostali. Teď dostali zas. Tady dostali opět. Tak tady dostala ta jich kapitánská. ...28 až 54, ale proč furt vyhrávají námořní, to mi neleze do palice. Jako otáčí se to, ale velice pomalu. Furt mají větší námořní převahu, jak my. Což fakt jako nechápu.
se jako přiznám. Tady ničím všechno, co můžu. Jen tady byl by, že tady ničím čistě konvoj, teda už. To je na okraji nějaký souboj. Ale po souboji asi utekla. Neutekla. Tady moje ponorky, tady jdu mám tady ještě zavazí, jo. A to je otázka času, všechno. Všechno je, hele, tady stali zase. Jsme zase pochytali, dobrý. Italský konvoj, no tady další 4, konec. Kolik? 28 až 54 furt, 11 až 27, tady se to teď moc nemění. Což mi sere. Tak, teď už mě taky serou. Takže vaporizuju, jsem se rozhodl. Odstraníme pryč. Hej, v takovém množství jsem atomovky nevím, kdy naposledy využil, ale je to hodně dávno. Prostě uděláme velkou vaporizaci. A dobrý, a když to vyjde. A tady další úder, no jo, dvě britské lodičky, do toho další atomovečky. Další britská velká loď. Ale furt se nechcou dát úplně. To chvilku ještě bude trvat, ale to vyřešíme. To si vyřešíme, ale tady jsme narazili na britský, teda na britský, tady jsme narazili na brazilskou loď. Teď už se bojí jenom o tady to, no, bohužel. Bohužel pro ně teda. Kde tady zkouší ho útočit, taky vaporizuju. Aha, tak už je plně ne... ale jo. Ale mohl bych je úplně zničit tady tímhle s těma atomovkama, kolik mám ještě dost. A už nemůžu prej, nemám leteckou podporu. Sověti, zařiďte to. Ani tady jo, už nemůžu, hustý. Tady to furt odstřelujou, to je nepřestalo bavit. Tedy to mohl odstřelit třeba tady, to by byla věc. Tady to já nechápu, jak bylo, tady budu muset čekat. Ale mě tady už je blbý, že my jim nic neníčíme, já bych potřeboval udržet totiž tady další, abych potřeboval ještě okolní moře. Přemýšlím, že bych to ještě udělal jinak. Kdybych tam vzal nějaký menší počet. O, tady mám úplně úžasný. Že bych jim to takhle povypínal i podél tady těch přístavů, to já si myslím, že oni to mají pohlídaný líp trošku, než já tady předpokládám. Ono se to asi fakt tak děje. Takže já jim to začnu tady likvidovat všude. To jsou šmejdi. Takže já jim to tady tak polikviduju všude. A bude to. Vůbec, ať neskoušej. Tak, tady to prej už držíme, což pro mě znamená jednoduchou věc. A dobré. Tady teď jako potápíme, ale k čemu to? No, výborně, já jsem to úplně věděl. Jsou hovada. To bylo úplně jasné. No, tady mají taky pár těch lodí. Uvidíme, jak dlouho se ještě udržijou. Bych tam ještě mohl vyslat patroly. No, bych mohl ještě získat tady tu část. To bylo lepší možná. Jo, jo, to bylo lepší. Si povoláme tady z druhé strany planety nějaký námořní bombardéry. Si je hodím sem ještě. Tady evidentně taky něco bude. To teď bylo jasně vidět.
Tady mají brazilský loďstva. Tak a tím to vysvětlíme. Hele, tady teď probíhaly další ty souboje. Ty vále, nechcou se dát. Ty vále, už se to otáčí. Už se to otáčí hodně solidně. Tady jsme jim totiž zahájili teda taky potápění. Já je prostě vyženu tady tím způsobem. Já je prostě vyženu tak moc, že už tady nebudou vůbec. Tak, vezmeme tady další část. To vyšlu odsaď taky sem. A tím budeme tady pořešenou další část totiž. Úplně. Tím budu mít krytou i tady tu část. No hele, už to tady valijou. No jo, jsme u toho. Tady útoky na přístavy teď začnou. No jo, a jsme doma. Hele, tady už se něco děje, pozor. Teď za chvilku tady začnou chytat Sověti všude. To je úplně jasné. Ještě si získáme tady to. Kde už jako teda taky zásadně prohrávají. No a je to. Ne? No, je. Super. No, ale vůbec se nechytají. Tak, a to je konec série, bych to tak viděl, ne? Mhm, jsme tu, výborný. Sice to chvilku trvalo, tady ta naše kampaň, ale... zvládli jsme to úspěšně. Tyhle, tady se bude, tady to pohybování bude peklo všem. A nakonec už držíme teda celý Atlantik. Tady to asi hodně pomohlo a pomohlo i tady tohle, to drcení tady těch přístavů. To bylo hodně dobrý tady to. Jako zaplatili jsme to hodně životama, což jasně vidět. Ale furt jsme dobrý. Furt jsme dobrý a teď až padnou tady ti blbci, tak by se měla skončit tady ta hrozná válka. Tato byla fakt dlouhá série, po delší době to bylo fakt dlouhá série. Tak. A už zdechni, potvoro. A je to tady. Ty vole, tak to bylo extra. No. Moje. A získáme si tady ty ostrovy. Budeme taková ostrovní velmoc. To bude ideální úplně. A získáme si tady i tady ty důležitý území, jako Gibraltar a tak. A hlavně ty ostrovy. Právě my jsme tak trošku jako námořní velmoc, když se to tak člověk veme. Takže pokradem tady veškerý tady ty místa. No lehkou my jsme námořní velmoc oproti zbytku světa. Ta válka byla hodně brutální, takže jako zbytek světa má hovno. Tak, už máme i místa na dovolenou. Takže paráda. No a ještě se podíváme tady do toho Pacifiku. Tyve, tady se docela těží. 150 chromia. A toto si zabereme taky úplně pro sebe, tady ty území. To je bohatý jak svině. Tady dokončíme, co už jsme vlastně jenom začali, takže to je v pohodě. No všechno, když už jsme u toho. Tak všechny tady ty kaučukárny. Že jich pobral i tady to, on to už není tak bohatý, ale ostrůvky si poberem, americky. To už mám prej.
No, počkej, ještě tady toto. Když se chtěl vylodit to z někam. No, já jsem spokojený. Tady v tom ohledu jsem spokojený. Já budu chtít teď. Budu ignorovat spoustu států. A já budu chtít státy, jako je Amerika, kterou už mi asi sebral Sovět, nebo co, protože ji tu nikdy nevidím. Takhle se na to budu dívat. No tak jinak úplně. Tak, to je značka Ideál 1. Na zbytek už jsem moc chudej, dobrá. Naštěstí jsme u námořnictva. Já bych tady ještě mohl docela hodně počorovat. No nemohl. Ježíš, dejte pokoj. Máte hovno proti mně. Jen jak všechny ty státy chcou ti hajzlové, to je hrozný. Takhle. Prostě zkonfiskujeme nepříteli námořnictvo. Tak, ale už jdeme zase pokračovat v loutkování. Zloutkujeme tady druhou část Afriky. Já budu chtít celou Afriku asi. To asi ne. Budeme pokračovat tady tak. Tady tak. Tady bohužel není co budu loutkovat, takže zloutkujeme spíš tady toto. Já už to mám vymyšlený. Už jsem to vymyslel. Si tady udělám svoji kolonii. Ty jsou hlava. Tak, ale to jsou hlava. No. A teď jedeme. Vůbec není co dělám za loutky, a to je asi jedno. To je asi úplně jedno. Já prostě chci Afriku. Tak. Pokračujeme španělském. Dobrý, to máme, ne? Pořešenou celou Afriku prakticky. Dobré, ještě toto. A tady to si asi vemu pro sebe. To se taky ještě bude moje. Jinak je tady něco, co bych chtěl. Budeme pokračovat v loutkaření. To bych taky docela zloutkoval. Mě by zajímalo, jak ty státy budou na manpower po tady té brutální válce. A pozor, už jsem chudej. Tak, jdeme se dohadovat se Sovětama. Tak, a jdeme pokračovat v loutkaření. Ale... Sověti zahájili kradení území, na který nemají nárok. Co se nedělá? A tady to je moje. Tak, to jsme měli, tady ty všechny věci. Indie ještě vůbec není rozjetá, tak dá se ještě mu Indii. Tam bude manpoweru. To si rád vemu, divado. Vázas všechno. Všechno mi pokradli, ty vole. No a jinak mě to prakticky vyhovuje. Hej, oni mě furt chcou vzít tady toto, nechápu. To jako, to mě taky jde kolem mě. A co tady, to je to rozkradený? Amerika není rozkradená, tak jdem rozkrást ještě Ameriku.
Tam geniálně vymyšlený, jak jim sebrat ropu a bohatý naleziště. Super genius. To je Amerika, jako to je velká výhoda, to je poslední stát, který má nějaký manpower tady v té hře. Jako sice už nebudem pokračovat, ale kdo ví, že jo. Nebudem pokračovat veselé. To je super. Ta Amerika mi snad vyšla celá. Ne, nevyšla, už nemám. Ale. Pozor, tak co dáme pryč? Singapury nedám. Už na to máme, jo. Už na to zase nemám. Tak dáme pryč tady tu Indii. Ale pozor. Ty vole, to už je dražší. Tak ti musíme dát odevzdat i Singapur. A prý už nic? Ne, ještě. Tak jo, tady do toho se s vámi už dohadovat. To není možný, to jsou Číňani nebo jsou to Sověti? Ne, to asi jsou Sověti nebo Číňani, těžko říct. A to už nemám, sakra. Zapomněl, jak se to dělalo. Tak jo. Ty vás to už mi mohli nechat. Ty, oni mi nechají ani tady toto. Ale já už jsem z všeho asi, kolik mám bodů? 200, tak to počká ještě. Ještě na něco budu mít, jo, ještě tady. To bude loďstvo teda. To bude loďstvo všeho chuť. Dobrý, confirm exit. A to je fajn, když člověk nemusí vyrábět lodě, tady ta novinka se mi líbí. Nebo novinka, ono už to není úplně novinka. Počkáme si. A uvidíme, co z toho teda vznikne. Sám jsem na to hodně zvědavý. No, už nám to píše, že je konec, jako, že stačilo. Kaž, ty nejsilnější je prý sově do námořnictva, a to je jako hodně, ty vole. No, že jsem to všechno musel vyhrávat já, vole. Teda, to bylo fakt brutální. To je ta komiterna, jak je tady všechno prostě komiterna. To je dobré. Ty, oni to nakonec nedali, to jsou zmeci. Oni nakonec to Turecko... Počkej, oni fakt si nakonec udělali dvě Turecka, vole, no to mě jebne. Mně je zle. Tady vznikla taky nějaká Indie speciální. Moje Indie je určitě lepší. Všechno, co je moje, musí být lepší. No a teď ještě, teď mě asi vyhlásila válka Čína a bylo, a jeli bychom na novo, počkej, na novo, počkej, já udělám jednu věc. Proto Refection. Ta Africe je komiterna už jenom tady. A jinak já jsem prakticky všechno pokradl. Teď bych chtěl pokračovat dál, tak se zkusím nějak pokusit získat Venezuelu. Možná tady. Ještě. Israeli Protektorát of America. No plus já mám tu Ameriku, která má 3 miliony manpower a má 1,5%, jo, teď mobilizováno. Počkej, já tam stoupím zpátky k těm Sovětům, abych věděl, jak jsou na tom jednotkově a obecně všechno, co mají. Co jim to rozpadne, ne?
se vybouchne počítač. Tak co? Dobrý. Takže počkat, mají 284 tisíc mužů v armádě. 540 jednotek. A teď jak to projedeme trošku? Proč to nefunguje? To je Sovětský svaz nebo co? No asi fakt, ty vole, no to ne, počkat. Což jmenuje Sovětský svaz? Union of... Ty vole, oni zabrali, na co šáhli. To je fakt Sovětský svaz, no já mám dost. A mě zajímají jiné věci. Ty mají 19 000 manpower. To je za Sovětský svaz, ty vole, fakt ti zabrali, co na co šáhli. Hele, tady máme, blbce, 210 000, dobře, to je trošku víc, 39 000. 3 až 4 tisíce, a to neválčí. Sovětské Turecko má milion, no, tak to docela dobrý. Můj Egypt tady ve 4 milionech na pohodu. Moje Saudská Arábie, Jižní Afrika. Počkej, tady mám francouzský stát, který má 2 tisíce, tak to bylo výhodné velice. Tady ti mají nulu, Britové. Je tady ještě něco? Itálie, 3 miliony, Itálie na tom taky hodně dobře. Sovětská Jugoslávie, 78 tisíc. Moje Maďarsko má kolik? 13 tisíc. No, ty státy jsou úplně vyčerpaný, Československo. Vůbec nic nemají. To je smutný. Sovětská Ukrajina, proč vznikla Sovětská Ukrajina? Může mi to někdo vysvětlit? No, to je Sovětská Podkarpatská Rus, nebo co to je? Tak toto je pro mě absolutně šokující, co to kurva. Já vím, že oni mají státní zaměření. To byla snad, kdyby se proti nimi spouřili. Oni ti Ukrajinci mají docela dobrý, totiž to, oni mají docela dobrý státní zaměření. Tak jo, tak počkej, kolik má moje Indie, ještě bych chtěl vědět. Tam má 15 milionů, no. Zatímco tady jich má 6, haha, vyhrál jsem. Tak jo, tady to asi ukončíme. No a když tak budeme pokračovat v nějaké, no vlastně už nebudeme pokračovat v další epizodě. Tady to je konec za Izrael, už máme všechno prakticky, co bych chtěl, to Turecko mě tady trošku sere, ale kvůli tomu nebudu pokračovat dalších 10 epizod, abych získal tady ty blbce. Takže tak, všem děkuji za sledování, budu to takže like, budu komentář, no uvidíme se u nějaké další série, takže čus.